Často se nás ptáte na značku Culito from Spain. Jak už název napovídá, jedná se o španělskou značku, což je v podstatě synonymum pro barevnost, hravost a originalitu. Culito má svěží motivy, které upoutejí vaši pozornost. Veškeré šaty obsahují 5% elastanu, takže se nejen příjemně nosí, ale skvěle padnou na tělo. Všechny designy jsou obsažené v použité látce, takže se nemusíte obávat, že se vám nějaký motiv odtrhne nebo se vydrolí potisk. Culito má vypracovaný velice ženský střih, který si výrazní prsa a ženské křivky. Často za použití áčkového střihu, a nebo pro pasování. A Culito nyní můžete koupit na www.differentfashion.cz za neuvěřitelně příznivé ceny. A na mě můžete vidět, že je těžké, aby vás nerozářili. Buďte different z differentfashion.cz.